tajemství Amenty 1, aneb o čem to všechno je. Interpretace pravdivé historie a údělo lidstva, planety Země a problematiky současného vzestupného období v letech 2000 až 2022 na základě informací přinesených emancipujícímu se lidstvu a Dean v podání Petra Pengvina. Část druhá. Od dob 208 216 před naším letopočtem byly všechny cyklické překlady předmětného vědění předávány lidstvu kněžími UR azurické rasy s jedním klíčovým záměrem – Připravit postupně decimovanější a decimovanější lidstvo na další přirozené a cyklicky přicházející v astronomickém smyslu období tzv. hvězdných aktivačních cyklů, zkráceně SAC. Jde o to, že další tento přirozený cyklus, od doby zhavarovaného cyklu v období 208 216 před naším letopočtem, jak konec konců věděli všichni zasvěcenci od dob Atlantidy, probíhá již v naší současnosti a to v letech 2000 až 2022. Je skutečně koncovkou, ve které není lhostejné, v jakém stavu se lidstvo bude nacházet. Vždy šlo o to, na pomoci lidstvu v tom, aby si bylo schopno udržet určitou minimální vibrační či morální úroveň, neboť to je jednou z důležitých proměných v koncovce celé partie. Soupeřům jde samozřejmě o opak. Čím morálně a hodnotově frekvenčně pokleslejší lidstvo, tím větší výhoda je na jejich straně. Otázkou tedy je, co se má v tomto takto významném období odehrát? V první řadě jde o to, že na pořadu dne je oprava z předchozích válek poškozeného planetárního chrámového komplexu a planetárního štítu Země. A při této opravě je velmi důležitá mírová spolupráce lidstva se zainteresovanými mimozemskými národy strážců, tzv. Guardian Alliance. Spolu s tím je klíčová i ochrana morfogenetického pole Kristovského lidstva, tzv. sféry Amenty, před tím, aby ji pod svoji kontrolu nezískali soupeři. Kontrola nad touto sférou a menty je tedy klíčovým bodem určujícím vývoj soudobých a nejbližších následujících událostí. Za tím účelem mimo jiné probíhá aktuální úsilí o předání předmětních vědomostí současnému lidstvu a to prostřednictvím soudobých tří překladatelů mluvčích. Z nichž první mluvčí. Ašayana Dean je autorkou anglických překladů Maharata textů a tím i výchozí předlohy, tedy pramenů pro tento materiál. Její překlady byly pro širokou veřejnost zpřístupněny v polovině roku 1999. Jde mimo jiné i o to, aby lidstvo bylo připraveno. Na zamýšlené setkání se s mimozemšťany, příslušníky národu strážců, jejichž přítomnost na zemi v období SAC 2000 až 2022 se zřejmě stane nevyhnutelná. Jde v tom o to, že pokud by to nebyli oni, kdo vstoupí do veřejného kontaktu s lidstvem, budou to soupeři, kteří o to rovněž usilují a rádi by tak sehráli svůj starý a osvědčený manipulativní part, prohlásit se vracející se odvěké lidské bohy a z této nadřazené pozice jmenovat elity, které by lidem v jejich zájmu vládly. Pokud se podaří ochránit zemi před kataklizmatickými změnami v období postupujícího SAC, lze v období 2009 až 2012 očekávat událost v křesťanství prorokovanou jako tzv. druhý příchod Krista, kdyby se na zemi měl opětovně inkarnovat Ježíš Kristus, druhý mluvčí z období počátku našeho letopočtu, muž z rady, ze Sýria rasy Azuritů. Tento jeho příchod by zahájil období mírových kontaktů s mimozemskými rasami strážců a přípravu na kontrolované otevření síní amenty komplexu pozemských hvězdných portálů, které by se mělo odehrát v prosinci roku 2012. Druzí dva mluvčí z kristových dob, Jan Křtitel i Marie, Již jsou rovněž v současnosti na Zemi opětovně inkarnováni a společně se současnými mluvčími pracují na kompletních překladech prvních dvou disků a jejich publikování pro širokou veřejnost. Pokud současné období SAC 2000 až 2022 proběhne bez kataklizmatických změn, lze posléze očekávat, že nastane prorokovaný nový zlatý věk lidstva, věk jednoty, lásky, svobody, světla a evolučního vzestupu domů na domovskou planetu Tara do páté dimenze a případně i výš. A nastane tak věk, který již nebude trvale destruktivně podrýván zákeřnými snahami soupeřů o nadvládu nad lidstvem. Opačným pólem této alternativy pak je svět, který by se odvíjel v režii toho, co si dnes představujeme pod pojmem kontrolovaná čipová společnost a nový, jednotný, globalizovaný světový řád, o kterém tak trefně a nenáhodně psal Orwell ve svém románu 1984. Přejme si a udělejme každý něco proto, aby se tak nestalo. Soupeřům by totiž vůbec nevadilo, kdyby na cestě k této alternativě zahubili většinu lidstva. Oni moc dobře vědí, že fyzická smrt lidí v této pozemské D3 dimenzi při uzavření vzestupné únikové cesty není pro ně ztrátou. S manipulovaným mechanismem reinkarnace si totiž zařídili, aby se jim ovečky posléze z uzavřené d4 astrální dimenze opět na pastvu do d3 cyklicky vracely. Vážení čtenáři, pokud vás tedy tento úvod zaujal, s radostí vám přeji krásné, plodné, užitečné a inspirativní chvíle v dalším čtení tohoto materiálu, ve kterém se pokusím srozumitelně vám předat všechny klíčové myšlenky přímo osudově se týkající života každého z nás. Předmluva aneb 12. postřehů Vážení čtenáři, po předchozí obsahové pozvánce si vám v tomto okamžiku, ještě než se pustíme do vlastního pojednání, dovolím vymezit jakoby tématický rámec, který se týká tohoto pojednání, neboť považuji za vhodné učinit si určitou nadhledovou představu o tom, co nás při čtení tohoto textu čeká. V dnešní neustále se zrychlující době nikdo z nás nemáme času nazbyt a proto nepovažuji za užitečné trávit to umenčující se kvantum, které máme k dispozici nad neefektivními a zavádějícími aktivitami či úvahami. Proto jsem se pokusil z celé tématiky vybrat to, co považuji za správná orientační fakta v dnešní informační a dezinformační více než houšti. Pokusil jsem se tyto koncepty srozumitelně sformulovat a zhrnout do 12 bodů, které tak vymezují jakýsi referenční rámec vhodný k základní orientaci typu severých a který si posléze podrobně rozpracujeme. Mějme přitom na mysli, že doba je již tak daleko, že na žádné mentální spekulování už není čas. Pucle či skládánka porozumění není koherentní a nezmanipulovaný správný světonázor, to je jen prostředek vedoucí k jeho odkrytí. A účinek odkrytí tohoto pucle, výsledek aktivní snahy o porozumění světu, se projeví v modifikaci faktického, osobního a holisticky chápaného biomorfologicko-karmického stavu každého jednotlivého člověka a jeho tělo, mysl, vědomí, systému, který nezávisle na aktuálním chtění ega tohoto člověka, systému, buď umožní, anebo neumožní svému nositeli využít přicházející evoluční příležitost. Skutečně se domnívám, že dnes již není čas na hledání cesty metodou pokus, omyl. A právě proto, že i běžná mentální činnost, ale nad správnými koncepty, je jednou z praktických aktivit, které žádoucím směrem modifikují náš vnitřní stav, je na místě urychleně oddělit zrno od plev a specializovaně se věnovat již jen zrnu. Nyní si dovolím malou parafrázi jednoho z klasiků alternativních pohledů na svět. Don Juan kdysi Carlosi Castanedovi řekl, pokud stovce lidí ukážete pravdu, jen deset z nich ji bude schopno přijmout a jen jeden z těch deseti se pak podle ní i zařídí. A jako takovéto možné síto pro vaše rozhodování zda číst či nečíst dál, tedy jak se osobně zařídit, má sloužit i tento přehled 12 vybraných postřehů. Je totiž správné přesměrovat svoji filozofickou, ale i materiální pozornost směrem k autoterapeutické praxi, ale druhým faktem je, že bez správného kontextu by jsme toho asi nebyli schopni. Kosmické drama a planetární vězení V současné době vrcholí, nejen na planetě Země, ale na ní zejména, ohromný řetězec událostí, který započal kdysi a kdesi jinde v prehistorických dobách na jiných planetách s jinými účastníky ale s dodnes účinkujícími a na dnešní lidstvo dolehlými důsledky. Tento řetězec událostí typu akce, reakce, akce, reakce je svojí podstatou konfrontační a principiálně se odehrává mezi těmi, kteří odmítají respektovat evoluční pravidla hry, stanovená centrálním zdrojem, Bohem, chcete-li, a tzv. strážci evoluce. Je na místě vědět, že právě kristovské lidstvo bylo kdysi v průběhu těchto událostí stvořeno s cílem sloužit jako evoluční strážci. V průběhu dlouhé řady dalších konfrontací však utrpělo lidstvo nejednu velkou porážku, z nichž se dodnes nevzpamatovalo. S těmito prohranými bitvami se pojí takové koncepty jako pád či vyhnání z ráje – což jsou ale již jen zmanipulované interpretace psané vítězy. Faktem je, že v důsledku snad největší své prohry bylo lidstvo donuceno změnit mnohé a mezi tím i svůj kosmický domov a uchýlit se na planetu Zemi. Zde postupně došlo opět k celé řadě prohraných bitev, přičemž poslední velkou prohranou bitvou byl zánik pozemské Atlantidy. A jsou to právě neblahé klíčové důsledky této prohry, které formují naši dnešní realitu. Na planetě Země jsou dnes ale nejen dnes, ve fyzické lidské podobě formně inkarnovány i jiné bytosti než kristovské andělské lidstvo, které mají zcela odlišné zájmy i světonázor a svým působením jsou zaměřeny dokončit svůj boj proti lidem. Tyto nekristovské bytosti lze strukturovat do dvou hlavních skupin, které je zásadním způsobem odlišují i mezi sebou. Jedné skupině těchto bytostí říkejme drakoniánci a druhé anunakové. Z drakoniánci si pak spárujeme zájmy, které si pojmenujeme jako černá agenda, také se o nich hovoří jako o reptiliánech. A z anunaky si tyto bytostné zájmy pojmenujeme jako belial agenda. Někdo je můžete znát pod názvem synové belialu či padlí andělé? Společně jim říkejme soupeři. Je však velmi důležité uvědomit si jeden základní fakt, a tím je skutečnost, že těmito soupeři ani zdaleka nejsou všichni příslušníci těchto dvou skupin bytostí, nýbrž pouze určité rebelující frakce, které se z celé řady důvodů vědomě rozhodly neřídit zákony jednoty. Při podrobnějším průzkumu těchto bytostí, pak nesmíme ztrácet ze zřetele, že jednou z klíčových strategií byla tzv. hybridizace, kdy v důsledku snahy o přizpůsobení se pozemským poměrům docházelo k mnoha i mezidruhovým genetickým experimentům, které přivedly na světlo světa mnoho kříženců. V podstatě tak musíme brát na vážnou myšlenku, že se mezi běžným lidstvem dnes na Zemi v prakticky všech politicky rozhodujících pozicích pohybují bytosti s lidskou formou, ale nelidským vědomím a cíly. Někdo jim říká ilumináti, jiný šlechta, třetí azurové, ale ať už je nazveme jakkoliv, Očekávat od nich lidské přístupy je čirá naivita a nerozum. Jsou energeticky navázáni na své mimozemské sponzory a plní jejich zadání podobně jako trubci poslouchají svoji královnu. A tak i zjednodušovat si jejich identifikaci na příslušníky jednoho, byť specifického národa, není produktivní a je spíše překážkou v pochopení jejich globálního planetárního účinkování. Situace v topologii soupeřů je totiž podstatně složitější a souvisí s topologií sítí jakoby planetárních energetických meridianů a akupunkturních bodů, sídel. Jeden na okraj poznamenávám, že ve snaze definitivně zvítězit se současné jednotlivé skupiny různorodých soupeřů, které jinak mezi sebou v minulosti zhusta bojovaly o dominanci, se nyní spojili do jednoho koordinovaného útvaru a 12. 9. roku 2000 oficiálně vyhlásili lidstvu a strážcům válku. Kristovské lidstvo tedy není bezcenou agresivní skupinou ignorantů, hlupáků či sobeckých bezcitů, k těmto a podobným projevům jsou lidé pod Prahově provokováni a podněcováni sofistikovanými manipulacemi prováděnými ze strany protagonistů dvou výše zmíněných lidstvo nepřátelských agent, tedy soupeřů. Podotýkám, že snahy o jakékoliv relativizování protilidských zájmů těchto agent je jedním z vlastních manipulačních produktů těchto agent a je na místě je odmítnout. Kristovské lidstvo je tedy ohromnou a svébytnou duchovní rodinou, která do svého výjimku dostala konkrétní pověření, poslání z nejvyšších evolučních míst a která je i v důsledku této své úctyhodné role ve velmi dlouhodobém konfliktu nejen se svými protivníky, soupeři, ale mnohdy žel i sama se sebou. Planeta Země a současné podmínky pro lidský život na ní jsou v důsledku minulosti proběhlých událostí válečného charakteru dodnes ve stavu, který pro inkarnované lidstvo znamená zhruba totéž, co provězně současná aplikace svěrací kazajky a samotky ve vězení s nejpřísnější ostrahou. Vůči takovýmto poměrům je vhodné si uvědomit i složitost pomoci našemu vězni zvenku. A do této situace se metaforicky řečeno, že na něco jako zemětřesení či hurikán, kdy si nikdo ze zúčastněných ani uvnitř, ani venku, není jistý tím, jak dopadne výsledek ale příležitost objektivně a nezávisle na vůli kohokoliv právě přichází. A to jak k úniku z vězení, tak k hlubšímu uvěznění. Kolik vězňů lidí to ví? Evoluční příležitost Období let 2000 až 2022 je historicky absolutně výjimečné období neskutečné evoluční příležitosti pro všechny současněné. Z hlediska lidského jedince se jedná o realizaci procesu v našich zeměpisných šířkách známého pod pojmy jako vzestup, převibrování, spása. Návrat do ráje či království nebeského a podobně. Proto je na místě si pod tímto konceptem vzestupu představit něco jako možný souběh specifických vnějších okolností se specifickým vnitřním stavem vlastního organismu, který může vyústit v úspěšnou a vědomou snahu praktikujícího jedince povýšit své vlastní schopnosti a vlastnosti natolik, že již během svého aktuálního inkarnačního života se zbaví mnoha z překážek ve svém organismu, kterému brání plně rozvinout svůj božský spirituální potenciál. Prakticky to znamená, že takovýto jedinec dosáhne na osvobození se z područí manipulátorů, věznitelů, O kterých mnozí ani nemají ponětí, že vůbec existují, spojí se se svojí duchovní rodinou a svobodně se rozhodne o svém dalším angažmá v této pozemské dimenzionální realitě. Jiní na tuto svobodu budou moci dosáhnout až po opuštění svého stávajícího těla, ale další skupina už tuto svobodu rozhodovat o své další evoluční cestě, mít nebude. Područí ve vězení pro ně zůstane zachováno, jen podmínky k životu se tam ještě zpřísní. Šachová partie Kromě této individuální a osobní roviny však přináší toto období rovněž neskutečnou příležitost pro celkové vypořádání se s činností soupeřů a šanci na ukončení jejich neblahého vlivu na Lidskou Kristovskou rodinu. A je to právě tato hrozba možného svržení jejich nadvlády, která motivuje soupeře k tomu, aby k takovému scénáři ve vývoji událostí nedošlo. Přece jen se již příliš dlouho snaží o konečné vítězství, než aby se nyní nechali jen tak jednoduše a hladce odstavit od Vavřínu. Tato akce, reakce, akce, reakce, interakce či přípravy na průběh přicházejícího takzvaného zemětřesení je tedy tím, co mám na mysli pod pojmem. Šachová partie, kdy s tím, jak se blíží epicentrum našeho metaforického zemětřesení, zrychlují se jednotlivé tahy interakce, je méně času na správnou reakci a o to víc se hledají překvapivé manévry. Ve výsledku to přináší větší a větší nepřesnost v prognozování dalšího vývoje událostí. Je dobré si uvědomit, že z tohoto principu nelze validně brát v potaz žádné prognózy udělané i v nedávné minulosti. Dnes je potřeba být online, jinak prostě nevíme, jak se partie vyvíjí. Jedním z aspektů, který je v diskutované šachové partii používán proti lidstvu, je sofistikované úsilí. O falešnou interpretaci pravé lidské historie, kdy za tím účelem byla lidem doslova ukradena jejich kolektivní paměť. Smyslem zavedení strategie umělé amnézie lidstva bylo a je zabránit tomu, aby si většina tzv. vězňů vzpomněla a uvědomila si tak svou situaci a nepřidala se k opozici a lidským sympatizantům a pomocníkům zvenku. Myslím, že není potřeba rozvíjet úvahu o tom, jak propastný je rozdíl mezi pacifikací opozičních jednotlivců a ovládáním uvědomělého davu. Období evoluční příležitosti tak je koncovkou v šachové partii právě vrcholícího kosmického dramatu. Pro doplnění uvedu jedno pojmenování této šachové partie, které docela dobře ilustruje, co se za touto šachovou partií vlastně skrývá. Tímto pojmem je dobití svatého grálu. Grál samozřejmě není žádný kalich z krví ani jiná relikvie. Dobití svatého grálu je dosažení matu v této hře, Neboli úplné obsazení všech pozemských hvězdných brán portálů. A o to usilují jak lidstvo a strážci, tak soupeři. Ukradená paměť. Lidská historie a vůbec historie diskutovaného kosmického dramatu či šachové partie je něco, co je stále cílem intenzivního utajování a falzifikace. Dějiny píší vítězové a těmi současnými jsou stále soupeři, i když celková dnešní situace je zatím spíše remízová s mírnou převahou strážců. Nicméně celá pravdivá historie lidstva je v současnosti opětovně dostupná a je pro zájemce k dispozici. Dlužno ještě podotknout, že technické prostředky, které byly soupeři použity k realizaci této umělé amnézie, spočívají ve znalostech multidimenzionální biofyziky, kdy v přístupu k těmto datům bylo lidstvu zabráněno jak globálně, prostřednictvím technologií celoplanetárních frekvenčních zádrží, tak i selektivně, prostřednictvím technologií dědičných aurických implantátů, bariér falešně lidem prodávaných jako takzvaný dědičný hřích. Není na místě se v tomto okamžiku zabývat některou z historických podrobností, ale v případě tématu Ježíše Krista udělám jedinou výjimku. Rád bych na tomto příkladu ukázal Jednak, jak velká mystifikační mašinérie kolem nás dnes vládne, a druhá, abych poukázal na podstatu Ježíšovy mise. O co vlastně ve skutečnosti jde v případě této mise? Jak rozumět pojmům jako ukřižování, snímání hříchu světa a podobně? Aniž bych zacházel do podrobností, chtěl bych říct, že Ježíšův příběh. Tak, jak jej známe, je účelově dvojnásobně prefabrikovaný podvrh. Žádná skutečná historická osoba Kristovského avatara ve skutečnosti nikdy ukřižována nebyla. Nicméně k ukřižování konkrétní osoby došlo, ale jednalo se o jinou osobu. A celé toto všeobecně známé Golgotské martýrium bylo v tehdejší době organizováno jako krycí příběh s cílem odvrátit pozornost soupeřů od skutečného působení kristovské mise, spočívající v realizaci určitých konkrétních nápravných opatření způsobených selháním mise faraona Achnatona. V dřívějším období a druhá v bezpečném založení utajené genetické rodové linie, obsahující ve své linii specifické energetické programy, nezbytně potřebné v našem současném SAC, přičemž oba dva tyto primární cíle byly úspěšně završeny. Druhou manipulaci této události provedli již samotní soupeři kteří na koncilu v Nice v období 325 našeho letopočtu reinterpretovali tuto událost do dnešní podoby, tlačící lidi do pozice podřízených oveček, trpně čekajících na externí záchranu či spásu čisté vědění o pravém průběhu této mise by jen rozzářilo již tak inspirující a veskrze blahodárné působení kristovských myšlenek a energií v tehdejším období. Jedním z neblahých důsledků této ukradené paměti a společenská dehonestace dějepisu je relativní snadnost, s jakou soupeři manipulují i naší současnou realitou, kdy se vůbec nemusí ohlížet na jakýkoliv logický výklad probíhajících událostí a vystačí si s uměle zavedenými a vágními abstraktními nálepkami a metaforami typu terorista, odborník, extrémista, radikál, osa cestovní mapa a tak dále. Všichni je známe a možná se brzy dočkáme i první verze příslušného newspeakovského slovníku. Zmanipulovaná realita a tak veškeré současné celosvětové politicko-společenské dění a témata jako globální oteplování, ekonomická krize, obrana, války a odzbrojování, nový řád a tak dále. A od nich odvozené lokální konflikty a nerovnováhy jsou ve skutečnosti jen vnějšími, krycími a víceúrovňovými mediálními zástěrkami kterými se soupeři snaží odvrátit pozornost veřejnosti od toho, co, jak a proč ve skutečnosti dlouhodobě sami dělají a od toho, že se nacházíme právě uprostřed absolutně výjimečného a vzácného časového období, natož aby se snad tato reverzně naformátovaná veřejnost začala pídit po podstatě této výjimečnosti a vzácnosti. Pro představu reverzně naformátovanou veřejností mám na mysli situaci, kdy energetické tzv. merkaba pole kolektivního lidstva rasy byly zjednodušeně řečeno odpojeny od svého přirozeného napojení na slunce a byly uměle připojeny k planetě Nibiru planeta, kam byla vyhoštěna jedna ze skupin linie Anunnaků, známá jako bibličtí nefilimové, skrze kterou byla změněna frekvence i směr rotace těchto polí. Tato situace stále trvá.